Když jdeš tam. Dobré, No je tak trošku přiopilý, víte, on má v sobě asi tak 300 panáků absinta. Nic moc, Máro, nic moc. Hej, to stíráš. Ježiši Kriste. Já myslím, že do toho narve, ty vole. Jak ne? Už to tak cítlo. Mr. Kreten v akci. Počkej, jak to je Juž, jak je to, nesmíš projít. You shall not pass. Shall not pass! On tě přejede. Jak má ten stěhač a pojď. Já to nevidím. Proč mu to tak chcípá tomu kretanu? Stojím. Já. Ty krávo. To je píču z tohle. Cože mi? Ty vole, už. Oh my god. Saď na to málo už! Stop! Klid! Na to jste dobrý, na to jste dobrý. Jdeme.